Já vlastně ani nevím, jestli teď či je venku. Pšt. Víš, to je za píč. To je jako vrchol lenosti, jako, že jako tamhle mám okno, mám zataženo a místo toho, abych se šel podívat, tak jsem udělal. Jako, že ticho? A zkoušel jsem poslouchat jakoby kapky, chápeš, místo toho, abych se podíval tady. Co prdele.